Dámy a pánové, naším dalším hostem je čerstvá Miss České republiky Gabriela Kratochvílová. Gabriela Kratochvílová, čerstvá Miss. V souvislosti s tou vaší výhrou se pořád všude píše a mluví o tom, že máte krátký vlasy. Ano. A proč je to tak převratný? Protože jsem jakoby historicky první, které se to tak nějak povedlo. Povedlo. Doteďka vždycky vyhrála s dlouhýma vlasama. Ano. A čím si to vysvětlujete, tenhle ten průlom? Mě to samotnou zajímá. Já si říkám, no, že prostě někdo chtěl změnu a byli to lidi. No lidi porota, ne? Lidi. Mě volili lidi pomocí SMS hlasování. Jo, vlastně SMS hlasování byla. Jo. No tak jste šťastná, že jo? No samozřejmě, krátký vlasy. No, pak by byl naštvaný, jako. Jsem my s Helenou, ale co s tím? No tak byly tam takový myšlenky. Jo? Ne. Třeba kdybyste měla dlouhý vlasy, abyste to vyhrála taky. Tak samozřejmě, že jo. Myslíte si, že jo? Ne, já upřímně nevím. Já sama si furt říkám, v čem to bylo, co bylo to, co všechny upoutalo. No mě to na tom trošku dráždí, tohleto, že se pořád píše a ona má krátký vlasy a je to... Ale mě taky. Taky, že jako, jo? Taky, jako já jsem za to ráda, samozřejmě, že jsem ta odlišná, jako proč ne, ale na druhou stranu já doufám, že to není jenom to, co je na hlavě, ale... No já taky, ale dovolila byste laskavě, že bychom si zkusili ty dlouhý vlasy teda? Určitě. Jo, tak já mám tadyhle něco Blonzers. Pro vás. Ne, jestli byste mohla jenom pro mě. Yeah. Jenom to tak jako... Tak já to s váma vyměním, já na chvilku takhle půjčím korunku. Já si dám korunku. Yeah. A počkejte, já tady mám zrcadlo, abyste si to mohla nastavit. Ještě. Já si můžu dát takhle zatím, že jo? No ono je to malý. No vypadáte výborně, podívej. No super. Tomáši, jiný kafe, ne? Já už nemůžu ani koukat. Ale tak hodnotit. Jako lepší předtím. Nebo se musí soustředit na své štěstí budoucí. No, ale podívejte, spokojená, ne? Tak takhle jsem taky vypadala. Kdysi, dávno. Takhle. Jo. Taky. Tomáši, věnuj, tam máte miminečko. Ale, dobře, máme tady ještě hnědou variantu, tmavší. To bychom zkusili, co to hodí. Ukažte, s tím si nemusíte dělat starosti, to můj kadeřník potom opraví. Ale... Tak tahle vám ohromně slušila, přitom to nejsou moc drahý paruky. Michael Jackson. Wow! Wow, jo? No wow, tak tam měl, se ukažte. Tak to měl dlouhý vlasy bratr. Tak to měl dlouhý, a taky mu maminka udělala studenou vlnu, jo? To je ta zelenou nůžku. Aha. No podívejte, dobrý, ne? Jo, je to super, už tak jako... Čili vy u vás hodně nemusíte chodit k holiči, protože maminka vždycky udělá studenou vlnu jednou za čas. A, no. Nevadí, já tady mám ještě jednu takovou. Jo. Takový mahagon, nebo jak se tomu říká. Super. To je super teda. No a sluší vám to, já myslím, že vám to sluší ohromně teda. No já jsem evidentně... No, teď jste... jako sestra. No, ale teď jste taková divočejší malinko. No. Ježíš, drží jenom na krátký. Ne, ale no taky jste dobrý. Takže ono se ukazuje, že vy byste to vyhráli s dlouhýma. Děkuju. Mm, opravdu jo. Jo, poslal byste hlas? Já? Hm? Jo, tutově. Děkuju. Stačilo by, kdybyste houkla, já bych ho poslal, ale... Co tomu říká váš partner, je šťastný? Já doufám. I vy doufáte? No doufám, tak on je v tom taky teďka nově a taky si to úplně neplánoval. No to taky, no tak taky bude středem zájmu, že jo? Já se pokusím se trošku jako držet ho od toho dál. Já vím, no. Samozřejmě všechno pro sebe, že jo? No já vím trošku od toho dál, a pak kde je, já nevím, ale... Tak ono je to těžký pro toho partnera, rozumíte? A já to samozřejmě vím. Víte nebo to? Se snažím to chápat. A on je kliděs? Zatím. Jako zatím? No tak zatím jsou to 2 týdny, že jo? Zatím se tak usmívá asi v novinách a sluší ti to. Jo. A kde seš? No tak je vidět, že jako je při smyslech. No, ale tak budete bydlet spolu v tom bytě, ne? To ještě zatím neplánuji. My jsme spolu celkem krátce, takže bych zase nechtěla. Jo, takhle. Bych se nechtěla. To ne. Jak krátce?
Víceméně 4 měsíce. No to je hodně krátce teda. No to vás chytil těsně před mis. No, chytil to dobře. To bych řekl, že opravdu teda na poslední chvíli, jo. To měl kliku. Šťastnej. No. Zase, štěstí, Tomáši. To je. Tak jedno nic nedělal, nechal ho přijít. No. Nezaobídal se, co bylo včera, co bude zítra. A dovolil si to. Přišla mi se. No. Teď se bude stěhovat. To je krásný, ne? No, je to krásný. No a vy jste z Chotěboře nebo odkud? Ano, já jsem z Chotěboře. Vy jste z Vysočiny. Ano, z Vysočiny. No a co tam tomu říkají? No, já se tam zatím schovávám. Já jsem tam teď byla jakoby na víkend a snažila jsem se být neviditelná. Jako proč se schovávám? Protože ty ovace jsou zatím strašně kladný, všichni by mě chtěli přát a já jsem potřeba trošku na ty Velikonoce vydechnout, tak jsem tak ještě tomu dala takový ten odstup. No, to právě tady Tomáš byl, myslím, že to nechte na sebe, všechno to štěstí padnou. No, ono to tak dlouho taky nebude, jo. Pak bude dělat ty plíny. No, ne, nebojte se, ono přijde taky jako i takový malinko jako škarohlídství, to se taky objeví a závist a tak, takže to si to užijte. No, ale jsou na vás hrdý, ne? Zatím jsem velmi. No, on snad skutečně uvěřil, že ten gumák je dítě, ale... No a tak pracovně, co studia, to se skončí teď, nebo jak to bude? Neplánuju to skončit. Ne, takže budete studovat při tým MIS? No, já se zatím snažím, zatím si to snažím myslet tak, aby mi prošel individuální přístup ke studiu, tak uvidíme. Individuální rozvrh, jo? Ano. No tak ono to není špatný. Není, tak znamená to víc práce, ale probude mi aspoň prominuta ta absence a já doufám, že to nějak zvládnu. No a ještě mi řekněte, co rodiče, jsou šťastní, jsou pyšní na vás, jsou, ne? Zatím ano. No zatím ano, vy máte takový pořád, to tak znejistujete, zatím ano. Tak když si řeknu, že jsem teď strašně šťastná, tak ono je to všechno hrozně pomíjivý, tak já to si to nechci jedno. Tady máme to Klusovo pořekadlo, za zejtřek nemyslete, teď je to nádherný, puste na sebe to štěstí. No na něj furt nekoukejte, ale puste na sebe to štěstí, rozumíte? Jsem šťastná, rodiče jsou pyšný, ale jsou, fakt jsou. A sestra? Já doufám, že taky. Zatím se projevuje jako velmi šťastná. Taky se to povedlo, ona mě přihlásila. Ona vás přihlásila. A vy máte jenom jednu sestru? Mám jednu sestru, starší. A bratra, mladšího. Jo, no tak sestra už nemůže soutěžit, když je starší, že jo? A navíc má miminko. Má miminko? No tak oni jsou ty mis s miminkama, nebo jak to je? Jo, a vidíte, tam bych jim mohla naopak já přihlásit. No, tam byste mohla. No a celý vaše okolí asi žasne, co se to přihodilo v Chotěboři zejména. To žasnou. Tak já taky žasla, takže já myslím, že kum, já mám vzoru žasla. No a co nápadníci, objevili se nějaký už? Neobjevili. Neobjevili? Neobjevili. Jste schopná je rozpoznat vůbec? Já věřím, že ano. Třeba na vás hodinu někdo kouká, poznáte to? Že úplně zcepeněli? To jsem si nevšimla. Nevšimla? Nevšimla. Kytice, dary? Nic. Uvedla jste všude dobře adresu? No to doma začíná být líto. Co vám začíná být líto? Žádný kytice, žádný návrhy. To všechno furt zní, že jako každá mis to dostává. Ne, to nezní tak, že každá mis, ale... A všichni se na to ptají, všichni jako naopak jsou. No, tak všichni se tak představují, my chlapi se tak představujeme, no. To je taková chlapská představa o mis, ale... Pak si to představuji já, pak nic. Nic. No, ale budete muset ještě dělat něco v rámci týmy, kromě toho, že se budete fotit? Máte ještě nějaký povinnost? Tak určitě tam budou nějaké společenské akce, kde se musím zúčastnit, no. Pomáhat někde, ukazovat. Dělat dobrý skutky vlastně. A tak jo. Samozřejmě, když už to jde. A co plánujete za dobrý skutky? Já si to musím ještě dobře rozmyslet. No ne, tak oni vám to taky vymyslejí trošku. Tak určitě. No. Tak určitě. No tak jako Matce Tereze asi konkurovat nebudete, že jo? To bude takový mírnější. Ne, já mám kratší vlasy. No ne, ale že to bude takový, že navštívíte někde ty a řeknete malý a potom se odjedete. Ano, a usednu v porodě mis dětských domů a to bude taky všechno hrozně hezký. To je hezký. To jsou hezký věci. Vy jste tady dneska oba dva takový šťastný. Už je z toho člověk chvíle má grogy. No tak hlavně, ať vám to štěstí vydrží. Děkuju. Gabriela Kratochvílová.